Čest lidi, já vás vítám tady toho tutoriálu, jak si nainstalovat PowerPoint. Když jsem to hledal na YouTube, tak jsem všechno našel v angličtině, takže teď mám to našel do češtiny a řeknu vám ten postup. Postup číslo 1. Půjdete na stránku winrar.cz a zadáte tam jenom tady to, ono vám tady to všechno načte. No a buď máte 32 bit nebo 64 bit, to zjistíte takhle, že když, tak už jsem to našel, ono to bylo tady, když si dáte start, počítač a dáte tady a dáte vlastnosti, tak ono se vám to tady otevře. Tady, vidíte, já mám hodnocení 1, to nevadí. Tady, to najdete a tady máte typ systému. Já mám 32 bit, takže si stáhnu tohle. No tohle to nahoře úplně. A nebo tady nemusíte vůbec klikat na tady to a můžete si stáhnout tady tu úplně novou verzi. Což bych doporučoval, protože je to česká verze a prostě to jako na to kliknete. Česká verze. Vy máte 32 bit, 64 bit, takže já mám 32 bit. Když se na to kliknu. No. A než se to stáhne, no, tak si to stáhnete a nainstalujete. To máte. Pak si nainstalujete PowerISO. Já mám 32 bit. Si kliknu jsem na 32 bit. Vidíte, to než se to, tak zase stáhnete a nainstalujete. Instalace je velmi jednoduchá. Prostě dáte jenom instalovat a on se vám to nainstaluje. U WinRaru dáte všechno pravdivý. A teď ten PowerPoint. Ten si stáhnete tady. On ne tady, ale dáte, počkejte, dáte more a downloads. A víte, a máte tady PowerPoint 2010, dáte download. Tak. Si teď chvilku počkáte, víte co? Download. A pak tady budete mít download 650 MB. No. Když říkám, tak se dáte download. Tak se dáte download. A já už to mám. Takže pak budete do stažených souborů. Tak. No, stažené soubory. Tak. Mám PowerPoint 2010. Jo. To si dáte extrahovat zde. A on se vám vyextrahuje takováhle složka. A když na ní rozkliknete, tady toho si nevšímejte. Tady to nahoře, tu složku. Tady to se vůbec nevšímejte, to není pro vás podstatný, to ne prostě. To si nevšímejte, jenom tady. Tady to. To rozkliknete. To už budete mít nainstalovaný to PowerISO. Pokračovat bez registrace. Tak. Tady máte, musíte mít to, co já. 17 MB, protože tady to nejde. 17%. Tady kliknete na setup. A dáte OK. No a já to asi střihnu a za chvilku jsem u vás. Tak jsem zase zpátky. Tak už to máme. Tady to si nevšimněte. Tady pak máme, tady to ne, to vůbec nevšímejte. Za chvilku se nám otevře instalace PowerPoint, což bude hodně za chvilku, tak si musíme chvilku počkat.
vidíme, že už se nám, že už se nám za chvilku otevří PowerPoint, instalace. Víte, už máme PowerPoint instalaci. Vám tam bude... já si to nemůžu nainstalovat, ale vy tam dáte OK a dáte tam install now a on se nám to nainstaluje. Já už to nemůžu instalovat, protože já už to mám. Už to mám nainstalovaný. Microsoft PowerPoint. Tak. Yes. A pak tady close. A vy nedáte, jakože z toho chcete vyjet, jo? Ještě ne. Kurva. Píp. Zastřelat vůbec nebudu. Tak, no. Tím bych se chtěl s váma rozloučit. Doufám, že dáte mi like. Pokud dislike, tak napište proč. A když se vám toto video hodně líbilo, tak prosím dejte odběr, budu za to rád. A pokud bude více jak 10 odběratelů, tak natočím novou sérii Counter-Strikeu 1.6, ne, spíš 2. Už to je nová verze, už to je novější, to je 2014. Tak doufám, že se vám to bude líbit a čau.